Kdo nejvíce pomáhá turistům a podnikatelům s cestovním ruchu? Hodnocení turistů i odborníků proběhlo ve středu 11. června zde v této budově na Pražských Vinohradech. V pražském Orbiscentru budově Czech Turismu proběhlo slavnostní vyhlášení výsledků ankety pro regionální marketingový produkt v cestovním ruchu. Hlasovalo se na portálech turistika.cz a kampočesku.cz. Kritérie byla taková, že kdo se přihlásil a se svým produktem, který pomáhá turistům nebo podnikatelům v cestovním ruchu, toho jsme zařadili do soutěže a hlasovali jsme buď to my jako odborná porota, případně uživatelé portálu turistika.cz. Bylo oceněno celkem 5 projektů. Královéhradecký, Město Písek, Kampočesku, Olomouc. Dobrý den, gratuluji. A Šumava. Projekt se jmenuje Šumavská karta. Je to projekt, který je provozován na území Šumavy a na území Bavorského lesa. Je to marketingový projekt, jehož určitým bonusem jsou potom slevy pro toho držitele karty, který si koupí. Za zmínku stojí například tato aplikace do mobilních telefonů. A je to projekt mobilní aplikace InCity, což je mobilní aplikace pro chytré telefony, která slouží nejenom turistům, ale i občanům města Písek, aby se pohodlně, rychle a moderní formou dostali k těm informacím, které potřebují. Co pro vás toto ocenění znamená? A velmi si toho ocenění vážíme, protože pro nás to je signál, že se naše úvahy o směřování marketingových kampaní ubírají tím správným směrem. A chceme využívat co nejvíce moderních technologií a tím je oslovovat třeba mladší skupinu, takže velmi si toho vážíme. Do hlasování se zapojilo více než 1300 turistů. Projekt Kinožurnál, který vznikl v Hradci Králové zhruba před 6 lety a prakticky chceme v kině, v multikině Sinestar sdělit lidem, co zajímavého se v Hradci Králové udělalo a na co zajímavého se můžou přijet podívat. Tak samozřejmě Kinožurnál jako takový chceme zachovat. Možná můžeme se bavit o té metráži, jak má být dlouhý. To byla také jedna z věcí, která se diskutovala, ale chtěl bych říct, že to je jenom jeden takový kamínek z té mozaiky informačních kanálů, kterým chceme informovat nejen naše občany, ale i návštěvníky našeho města. Obě skupiny, novináři i turisté, hlasovali pro 10 přihlášených projektů. Projekt Olomouc Region Card je produkt, který vlastně město Olomouc vytváří a spolupracuje s Olomouckým krajem již od roku 2006. Je to takzvaná olomoucká turistická karta, kterou si může turista zakoupit buď na webových stránkách nebo po příjezdu do Olomouce a v rámci ní vlastně navštívit asi 170 subjektů, ať už zdarma, anebo se slevou. Co pro vás toto ocenění znamená? Určitě je to velká radost, kterou momentálně pociťuji jak za sebe, tak i za město Olomouc, za Olomoucký kraj, protože díky té spolupráci a finanční podpoře obou subjektů ta karta momentálně funguje. Jsme rádi, že to ocenili jak turisté, tak i odborná porota, i vlastně podnikatelé, takže je vidět, že i ta spolupráce těch veřejných subjektů se soukromými subjekty cestovního ruchu může fungovat a jsme za to rádi. Naše asociace novinářů Združí novináře, kteří píší o cestovním ruchu, vysílají v televizi, případně v rádiu a věnují se právě aktivnímu trávení volného času. Těch aktivit je určitě velká spousta. V letošním roce chceme spouštět plně interaktivní webovou stránku a máme v plánu i další marketingové kampaně. Do budoucna plánujeme určitě rozšíření šumavské karty, nemyslím teď ve smyslu územním, ale ve smyslu rozšíření partnerů a rozšíření nabídky pro turisty, kteří na Šumavu a do Bavorského lesa přijedou. Pro regionální televizi.cz z Pražských Vinohrad Klára Bursíková a Julie Horníčková.